Dobrý den, společnost PPL nejspíš znáte, patří totiž mezi nejvýraznější české přepravní společnosti a nejspíš i vám někdy doručovala nějaký ten balík. Zaměstnává přes 750 pracovníků a 2000 řidičů, kteří doručují desítky milionů zásilek každý rok. V roce 1995 je založil otec mého dnešního hosta, generálního ředitele PPLky Petra Horáka. Petře, dobrý den. Dobrý den. Když říkám PPLka, je to správně, nebo jak té firmě říkáte vy sám? Já sám PPLka, takže potvrzuju tenhle řekněme familiární název a i mezi kolegy se jednoznačně jedná o naši PPLku. Co to ta PPLka vůbec je? Protože většina lidí ji zná primárně skrze ty kurýry. Jak byste mi tu firmu popsal vy? To trošku možná obšírněji, ale každopádně je to firma, taková bych řekl, možná velká rodina, protože jak už se zmínil, založil jí můj otec před nějakými už 25, skoro 26 lety a začínala opravdu na takové rodinné bázi, až velmi skromné bych řekl. A každý, včetně řidičů, kurýrů, se znal, potkával se každý den, takže hodně toho rodinného tam zůstává i dneska, i když jsme, řekněme, velká firma, zaměstnáváme už vlastně tisíce kolegů. A vnímám, že to je firma o lidech. Já to trošku vlastně tak vnitřně říkám pošta pro lidi, nebo jak to přesně nazvat, i když PPL má samozřejmě jiný název ve svém logu, ale ten lidský element je tady hodně cítit, a zejména takový ten tah na branku opravdu a taková, my tomu říkáme modré srdce, modrá krev, to je prostě, to nás vystihuje, si myslím, velmi dobře. A nenecháme se zlomit v podstatě za žádných situací a často přecházíme rekordy, a nemáme čas ani oslavovat, protože ty rekordy často přecházejí do normálních stavů a jak asi dneska každý vidí a cítí, tak opravdu je to doba balíková a i přes ty, řekněme, rekordy a komplikace, které nás potkaly v posledních letech a zejména v posledním roce, a tak díky tomu týmu, zápalu, řekněme, a opravdu tomu tahu na branku a zvládáme ty věci až neskutečně a já jsem opravdu obrovský respekt vůči mému týmu a jsou to opravdu moje velká druhá rodina. Vzpomenete si, nebo nevím, jestli vzpomenete, ale víte, kdo byl první kurýr PPLky? To bohužel ne, to jsem byl ještě, neříkám, že v plenkách, ale někde možná na základce, když to táta zakládal vlastně PPLku, takže úplně neznám všechny první kolegy, ale samozřejmě pořád jsou v PPLce lidi, kteří tady pracují těch 25 let, opravdu od prvního dne, prošli si zkušenostmi a jednotlivými pozicemi a dneska to jsou lidé, kteří si hodně vážíme vlastně a té firmě vlastně nesou tu hodnotu celou její historii i do budoucna, takže spíš takhle. Kdy jste se přidal do PPLky vy? Já jsem nějak po očku sledoval, řekněme, už v těch 90. letech, zejména to, co táta dělá, protože není často doma, pořád někde jezdí a furt něco rozhodujou, takže mě to začalo tak trošku zajímat, dal mi zpracovávat nějaké první tabulky, to se mu nechtělo prostě dělat, tak jsem se trošku cvičil v Excelu, ale potom, řekněme, až jsem se přestěhoval do Prahy za studii, tak jsem ten naskočil na brigádu tisku etiket a samozřejmě s tím zájmem bylo ne úplně rozvíjet firmu tenkrát, ale spíš si vydělat něco na léto a užít si ještě studentských let. A co všechno jste teda dělal ve firmě? Ten první krok byl teda tisk etiket, taky možná to zní trošku jako nezábavná oblast nebo téma jako taková, ale zjistil jsem, masakra jsem zjistil, jak důležité je správný tisk etiket, že i ta chyba v tom čárovém kódu a na té jedné etiketě způsobí zákazníkovi obrovské komplikace a nejenom jemu, ale teda všem kolegům v práci. Takže když jsem byl někdy možná lajdák, tak tady jsem se opravdu uvědomil, že je potřeba být opravdu pintlich trošku tady v tomto směru a myslet právě na ty kolegy a zákazníky na druhé straně. A takže to byla taková moje první zkušenost brigádnická, potom jsem vlastně v průběhu studií přestoupil na asistentské pozice, zejména v marketingu, v obchodu, kde jsem pomáhal kolegům s přípravou vlastně takových marketingových obchodních materiálů, salespacků a v podstatě šlo takové spíš poznání té naší business stránky, opravdu na čem stojí firma, v čem je dobrá, jaké jsou naše produkty a v čem budeme se, řekněme, rozvíjet, zejména v téhle oblasti. Tenkrát to bylo čistě velmi jednoduché, produkt B2B, který byl doplněn zahraniční přepravou, případně dobírkou. Dneska samozřejmě už ty služby jsou někde jinde, ale vyvíjejí se organicky, řekněme, a i díky tomu mému možná působení ve firmě a to, jak jsem procházel těmi pozicemi.
jsem navstřebal, řekněme, všechny aspekty té firmy samotné. Protože tím dalším krokem z té asistentské pozice byla implementace quality managementu v PPLC vlastně na přelomu tisíciletí. A tam jsem teda dostal obrázek vlastně o celé firmě, od těch procesů, řekněme, opravdu od toho tisku etiket, vzniku objednávky, uzavření smlouvy se zákazníkem až po samotné doručování zásilky, její třízení vlastně a případné řešení nějakých komplikací při doručování. Takže tam jsem pochopil, že ta firma je opravdu obrovský stroj a každý ten článek v té firmě nebo v PPLC u nás má své místo a v podstatě, když jeden se trošku někde zadrhne, tak to v tom řetězci je sakra vidět a zejména ten problém eskaluje samozřejmě, když se neřeší hned. Takže tam jsem hodně pochopil, že to je právě nejenom ta firma, nejenom ta technika, aplikace a zákazníci smlouvy, ale opravdu, že to jsou ti lidi za našimi budovami, technologiemi, aplikacemi a právě ti kurýři, které vidí vlastně široká veřejnost i naši klienti, ale je to o každém člověku z nás a pracuje se, řekněme, tady v tomhle směru i mnohem, mnohem lépe a dobře, protože cítím, že to je ta, řekněme, firemní kultura, jednotná krev, jednotný směr, jednotný cíl a jdeme si společně za ním a to si myslím, že se tady hodně cení a opravdu taková pro mě obrovské poznání, že firma není jenom železo a peníze a cash flow a podobně, ale že to je opravdu o tom pracovat s lidma. Rozvážel jste teda taky balíky? Ano, vyzkoušel jsem si to. Za prvé určitě by byly sezóny, kdy jsme se museli zapojit všichni do rozvozu zásilek. Tady opravdu smekám před našimi kurýry a kurýrkami, protože ta jejich práce je možná nedoceněná, nebo jak to nazvat, ale... Popište nám jí, co jste se tam naučili?